Kniha se zabývá ideálem a realitou tzv. společnosti vzdělání. V širokém historickém záběru a v celoevropském kontextu zkoumá proměny, jimiž prošla škola a vzdělávání v průběhu 20. století. Na tomto teoretickém půdorysu provádí empirický výzkum české populace ve vztahu k požadavkům na trhu práce. Zabývá se mimo jiné otázkou významu sítí neformálních kontaktů a známostí při uplatnění se na něm. Dále se zabývá problémem vnitřní diferenciace vysokoškolsky vzdělaných lidí v České republice z hlediska jejich objektivní úspěšnosti i z hlediska jejich subjektivního ocenění vlastní pozice a perspektiv na trhu práce. Závěrem se autoři zabývají otázkou, nakolik se dnes u nás rýsují obrysy dvourychlostní společnosti vzdělání. K čemu sloužilo vzdělání dříve a k čemu slouží dnes? Získáváme ve škole správné vědění nebo správné známosti? Proč přetrvávají nerovnosti v přístupu ke vzdělání? K čemu také vede demokratizace školství? Stává se vzdělání vynucenou strategií? Nakolik spolehlivě vzdělání pojišťuje? Přináší vzdělání ženám rovnost s muži? Nakolik a koho vzdělání sociálně povznáší? Kolik je u nás překvalifikovaných vysokoškoláků? Jak si u nás lidé hledají práci? Jsme na cestě ke dvourychlostní společnosti vzdělání? Mění se škola ve školní družinu? Část dva Sítě a trh práce. Zkoumání významu sociálního kapitálu v podobě sítí příbuzných, přátel a známých pro uplatnění na trhu práce se stalo hlavním tématem celoživotního díla amerického sociologa Marka Granowentra. Mohl přitom sice již navázat na několik starších studií svých kolegů, avšak právě jeho stať, nazvaná Síla slabých vazeb, jež byla publikována v prvé polovině 70. let 20. století, přitáhla k tématu značnou pozornost a vyvolala živou diskuzi, která trvá prakticky dodnes. Granovetter, 1973 Mezi starší studie na toto téma, které Granoueta nejvíce ovlivnily, patří zpráva vypracovávaná pro potřeby Senátu a referující o mobilitě profesorů na amerických vysokých školách. Brown, 1965 její autor porovnává mimo jiné formální cesty s a neformální kontakty s jejíž pomocí se profesoři dozvídají o volných pracovních místech na školách. Brown konstatuje, že 65% učitelů nachází nové pracovní místo díky svým neformálním kontaktům a uvádí starší studie Hardina Greiga z roku 1929 a Hollingsheeda z roku 1937, které již tehdy přinesly srovnatelné výsledky. Brown, 1965, strana 220. Americký sociolog přitom tuto speciální problematiku neskoumal nijak samoučelně. Měl dvojí cíl. Na jedné straně polemizoval s čistě formálními ekonomickými teoriemi, které příliš abstrahují od sociálního života. Například dění na trhu práce vykládají na základě abstraktního zákona nabídky a poptávky, kde jednotlivé aktéry považují za jakési izolované monády. Právě koncept meziosobních sítí má Granovetrovi umožnit zachytit širší sociální kontext chování a rozhodování jednotlivých účastníků na trhu práce. Autor ukazuje, nakolik se v chování zájemců o práci uplatňují neformální vazby ke druhým lidem, které byly vybudovány při zcela jiných příležitostech a nesledovaly primárně ekonomický užitek. Zároveň chce Granovéter pomocí konceptu sociálních sítí přispět k řešení problému sociologické teorie. Studoval na Harvardově univerzitě ve druhé polovině 60. let 20. století tedy v době, kdy slábnul vliv její největší osobnosti, talkota Parsonce. Sociologie se v té době pohybovala právě zásluhou Parsonce na vysoce abstraktní úrovni a koncepty typu sociální systém či hodnotový konsenzus se po desetiletích užívání proměnily v jakési zaříkávací formule, z níž obsah stále více unikal. Pomocí konceptu sítí chtěl Granovetr se svými spolupracovníky přivést sociologické úvahy opět blíže k realitě, konkretizovat je a učinit je použitelnější pro empirické zkoumání. Zároveň chtěli pomocí konceptu sítí čelit vlivu psychologického redukcionismu, který ve své době a na stejném pracovišti rozvíjel pod silným vlivem behaviorismu sociolog George Homans. Analýza vztahu, jež se rozvíjejí v sítích aktérů, měla tedy být zároveň méně abstraktní než teoretizování Parkinsonovo i méně psychologizující než práce Homansovy. Prostřednictvím konceptu sítí chtěl Granovéter a jeho spolupracovníci překlenout narůstající propast mezi výkladem dění v makrostrukturách institucí a výkladem dění mikrosociálního charakteru, odehrávajícího se v rámci malých skupin. Granovéter 2000, také slavný článek o síle slabých vazeb napsal autor s výraznými teoretickými ambicemi. Granouet v něm v zásadě obhajuje hodnoty otevřené společnosti a individualismu proti tenisenovsky laděným názorům, které vyzvedávaly přednosti tradičního, komunitního uspořádání oproti mnohem volnějším a přelétavým vztahům, jež jsou příznačné pro silně diferencované systémy modernity. Zatímco stoupenci tradičních poměrů považovali málo závazné interpersonální vztahy v moderní společnosti za příznak postupujícího odcizení mezi jinými členy, Granoéter se naopak pokusil zcela simelovským způsobem poukázat na jejich přednosti. Způsob, jakým to učinil, se už natrvalo odrazil nejen v přínosu, ale rovněž, jak uvidíme dále, ve slabinách jeho argumentů. Ganovete vychází z rozlišení mezi osobních vztahů na vazby silné a vazby slabé. Síla jakéhokoliv vztahu, který spojuje dvě osoby, je dána množstvím času, po který jsou dotyční lidé v kontaktu. Dále emoční intenzitou tohoto kontaktu, mírou jeho intimity, chápanou jako vzájemná důvěra, a náplní služeb, které si členové vztahu navzájem poskytují. Příkladem silné vazby jsou pouta, jež spojují členy rodiny a nejbližší příbuzné, ale také vztahy mezi dobrými přáteli. Slabé vazby naproti tomu propojují člověka s jeho více či méně náhodnými známými, s nimiž se nestřetává příliš často a s nimiž ho nepojí silné emoční pouto. Je-li určitá skupina lidí propojena pouze silnými vazbami, to jest užší rodina, úzký kroužek přátel anebo třeba klan souvěrců, bývá izolována od širšího prostředí a mývá potíže se získáním nových informací, neboť členové takové skupiny se omezují na soubor sdíleného vědění, hodnot a postojů. Pouze slabé vazby, přesněji některé z nich, které člověka spojují s lidmi ze zdálenějšího a odlišného sociálního prostředí, mohou sloužit jako jakýsi most, po němž přicházejí nové podněty, informace a inovace. Přerušení takové vazby proto znamená zpravidla větší škodu v přístupu k informacím a novotám, než když dojde k tomu, že je přerušena vazba silná. Svým rozlišením slabých a silných vazeb granovéter do jisté míry jen opakuje myšlenky britské antropoložky Elizabeth Butové, která již koncem 50. let 20. století ve své studii malého vzorku londýnských rodin rozlišila úzké vazby a vazby volné. Úzké vazby jsou charakteristické pro rodiny, jejich členové nemají mnoho příležitostí navazovat vztahy s lidmi, kteří by nebyli známí všem ostatním členům rodiny. Volné vazby se vyskytují u vzdělanějších rodin, kterým jejich profese umožňuje navazovat vztahy s kolegy a přáteli, kteří se navzájem neznají. Bud, 1971, strana 105. V obecnější rovině to znamená, že slabé vazby a právě v tom je jejich síla dávají člověku přístup k možnostem, jež by mu zůstaly utajeny, pokud by pěstoval pouze silné vazby se sobě blízkými a sobě podobnými lidmi. Naopak silné vazby, a v tom je jejich slabost, vedou k fragmentaci sociálního celku, k jeho rozpadu do vzájemně izolovaných skupinek a klanů neschopných společné akce. Již ve zmíněné stati z roku 1973 se Granovetr zmiňuje mimo jiné o možnosti aplikovat tyto úvahy při studiu chování aktérů na trhu práce. Data přitom čerpal z výzkumu, který v téže době prováděl na jednom z předměstí Bostonu a který se týkal právě strategií používaných při hledání práce. Ganover 1995. Jeho výzkum potvrdil to, co americká sociologie věděla už dříve. A sice, že zájemci o práci bývají většinou informováni o možnostech zaměstnání neformální cestou od svých příbuzných a známých. Genoet navíc na svém výzkumném souboru zjistil, že zdaleka nejčastěji zájemce obdržel tuto informaci od vzdálených známých, s nimi se stýkal jen příležitostně, a nebo vyloženě náhodou. Byli to například lidé, s nimiž kdysi studoval, bývalí kolegové z práce či bývalý zaměstnavatel. Síla slabých vztahů se projevuje v tom, že člověka propojují s odlišným a vzdáleným sociálním prostředím, což mu může v případě potřeby poskytnout více než podpora ze strany jeho nejbližších, byť právě oni jsou k takové pomoci mnohem více motivováni. Výsledky svého výzkumu publikoval poprvé roku 1974 v knize nazvané Getting a Job. Popisuje v ní, jakými cestami se šíří informace, které jsou důležité pro zájemce o práci a zvyšují jeho mobilitu na trhu práce. Do kategorie formálních kanálů šíření zahrnuje úřady práce, komerční personální agentury a reklamy v médiích. Neformální cesty mají podobu osobních kontaktů a také jsem zařadil přímou návštěvu uchazeče o potenciálního zaměstnavatele. Konkrétně Granovetter zjistil, že formální cestou získalo práci pouze necelých 19% uchazečů z jeho souboru, Přímý kontakt s firmou navázalo bez prostředníka rovněž necelých 19%, zatímco plných 650% uchazečů získalo práci díky osobním kontaktům s někým, s kým se původně seznámili z jiného důvodu než kvůli hledání práce. Zhruba 6% respondentů neuvedlo, jakým způsobem si práci našli. Americká sociologie, Již od 30. let 20. století potvrzovala, že mezi dělníky bývá zhruba jen 20 informací o nové pracovní příležitosti získáno skrze formální kanály. Naprostou většinu pracovních míst dělníci nacházejí především díky svým příbuzným a známým, tedy prostřednictvím neformálních sítí. V prostředí středních a vyšších zaměstnanců bylo realizováno méně výzkumů, všechny však ukázaly, že také zde hrají při hledání práce ze všech nejdůležitější roli právě sítě neformálních kontaktů a známostí. Granoete provedl svůj výzkum u vyšších zaměstnanců, konkrétně u odborných, technických a řídících pracovníků. Granovéter ve své práci upozorňuje na řadu metodologických problémů, které jsou s tímto jevem výzkumu sítí spojeny. Trh práce je zde sledován pouze z hlediska poptávky tedy z hlediska strategie těch, kdo práci hledají. Zcela stranou zůstává zaměstnavatel a jeho kritéria pro výběr vhodných pracovníků. Výsledky mohou být zkresleny v důsledku toho, že výběr respondentů je kvůli jejich dobré paměti omezen na ty, kdo práci hledali během několika málo posledních let. U Granoveta v průběhu posledních pěti let. Ve výzkumu jsou zřejmě nadreprezentovány mladší kategorie, které hledají novou práci častěji než starší. Do výzkumu jsou zahrnuti pouze ti, kdo v uvedené době práci skutečně hledali. Ze vzorku tedy vypadávají všichni, jejich strategie se ukázala být neúčinná. Výzkum se zabývá pouze těmi, kdo změnili zaměstnavatele, nikoli tedy těmi, kdo změnili svoji zaměstnaneckou pozici v rámci téže firmy. Granovater, 1995, strana 8 až 10 Většina jeho respondentů se domnívala, že informace o volném pracovním místě zajištěné neformální cestou, tedy od příbuzných a známých, jsou kvalitnější než informace z jiných zdrojů. Neformální cestou se totiž lze dozvědět mimo jiné lecos o vlastnostech budoucích kolegů a nadřízených, o celkovém stavu a perspektivách firmy a podobně. Dále granové zjistil, že způsob získávání informací koreloval s celkovou spokojeností se získaným místem, s výší platu a se záměrem novou práci si podržet. Nejspokojenější v práci byli ti, kdo informaci o ní získali od svých příbuzných a známých, po nich následovali ti, kdo si do firmy sami zašli, nejméně spokojení byli ti. Kdo se nechali zaměstnat díky veřejné či soukromé zprostředkovatelské agentuře, či na základě inzerátu. Lidé, kteří si našli práci prostřednictvím osobních kontaktů, obsadili místa v průměru lépe placená než ti, kdo se spolehli na formální kanály. Nejhůře placená místa obsadili nejčastěji ti, kdo firmu sami kontaktovali. Tí, kdo si našli pracovní místo díky osobním kontaktům, zároveň nejméně projevovali úmysl svého zaměstnavatele opět změnit. Pro nás je důležité, že podle Granoveta platí tyto závěry ve stejné míře pro všechny vzdělanostní skupiny pohybující se na trhu práce. Granoveter, 1995, strana 17. Při stejné výši vzdělání ovlivňuje rozsah využitelných sítí charakter vykonávané práce. Manažeři mývají díky charakteru své práce mnohem více pracovních kontaktů, které mohou později využít, než například vědci a technici, kteří zpravidla pracují v malých skupinkách. Tamtež strana 20. Granuléter tedy zjišťuje, že využití neformálních kontaktů a známostí vede z pravidla k získání lepších míst než jiné způsoby jejich hledání. Toto zjištění nebylo ovšem nikterak nové. Už David Brown, zkoumající mobilitu vysokoškolských učitelů o deset let dříve, konstatoval, že neformální kontakty vedly u jeho respondentů k místům výše postaveným, lépe placeným a prestižnějším než formální cesty. Brown, 1965, str. 226 Už mnohem méně si je granové tedy s tím, jakou roli v rámci neformálních sítí hrají silné a slabé vazby. Ve svém výzkumu z roku 1974 konstatuje, že ti, jejíž vazby jsou slabé, si vedou při hledání nové práce lépe než ti se silnými vazbami. Granovetr, 1995, strana 93 Ještě o deset let později míní, že ti, kdo disponují především silnými vazbami, mají menší přístup k informacím, což je může uvést do znevýhodněné pozice trhu práce. Granovéter 1983, strana 202. V polovině 90. let však v obsáhlém závěru ke druhému vydání své knihy uvádí, že nikdy netvrdil, že by pracovní místa nalezená pomocí slabých vazeb byla nezbytně lepší co do výše příjmu či uspokojení než místa nalezená pomocí silných vazeb či jiných metod. Genuete 1995, strana 148. A o dalších deset let později uznává o tom, zda využití slabých či jiných osobních vazeb při hledání práce signifikantně ovlivňuje výši mzdy, míru uspokojení a produktivity, se často debatovalo, spor však nikdy nebyl rozhodnut. Granovéter 2005, strana 37 Zdá se tedy, že Granovetrův pokus oslavit hodnoty individualismu a přednosti otevřené společnosti pomocí rozlišení silných a slavých vazeb a vyzdvižením významu těch druhých není příliš přesvědčivý. Po diskuzi trvající několik desítek let podržuje už pouze tezi, že sítě neformálních kontaktů zprostředkují z pravidla kvalitnější pracovní místo než jiné způsoby jeho hledání. Přitom opakuje, že sítě sestávající ze slabých vazeb umožňují získávat informace ze vzdálenějších a tedy odlišnějších sociálních prostředí, což rozlišuje možnosti při hledání práce. Proto je člověk naopak omezen jen na sítě silných vazeb, jehož informační obzor zůstává uší. Z tohoto rozdílu v typu sítí však, jak granovéter nakonec sám uznává, neplynou žádné důsledky například pro výši příjmu takto nalezených pracovních míst. Zkoumání, jež se omezuje pouze na osu silné versus slabé vazby, prostě v tomto ohledu žádné jednoznačné výsledky nepřináší. Studie jiných autorů, především od počátku 80. let 20. století, upozornili na dvě podstatné skutečnosti, jež Granovetter po dlouhou dobu opomíjel. Jednak propojili problematiku neformálních sítí s fenoménem nejistoty, jednak uvedli do studia sítí nový faktor – a sice faktor mocenské nerovnosti. V prvém případě jde o to, že jednotlivci, kteří žijí ve velké nejistotě, spolehají z pravidla na podporu ve formě silných vazeb, na které zůstávají v nejistém prostředí odkázáni. Pouze pro ty, kdo mají jistější postavení, se otevírá možnost využívat slabých vazeb a při jejich výběru pak mohou mnohem více uplatnit svou vlastní vůli. Tuto myšlenku formuloval sociolog Itiel Poole v nepublikovaném vystoupení na konferenci v Mexiku v roce 1980. Vycházíme zde z formulací obsažených v obšírném doslovu ke druhému vydání práce Getting a Job z roku 1995. S takovou formulací Granovéter pochopitelně souhlasí, neboť není v rozporu s jeho tezí o tom, že slabé vazby jsou výrazem větší svobody a většího prostoru pro rozvoj individualismu. Pouze lidé v donucujících situacích jsou odkázáni na silné vazby, by tím nesprostředkovávají tolik informací jako vazby slabé. Odtud lze například vysvětlit, domnívá se Granovéter, proč chudí a nezajištění lidé upadají do pasti chudoby, z níž mohou jen stěží vybřednout? Taková interpretace umožnila Granovetrovi dále vyhrotit jím sledovaný rozpor mezi silnými a slabými vazbami tím, že slabé vazby, kromě jejich vyššího informačního přínosu, navíc ještě ozdobil aurolou vaze rozvíjejících na základě vzájemné rovnosti a rovnoprávnosti všech zúčastněných, Vyloučil tím ovšem z dalších úvah mimo jiné otázku, zda v situaci vysoké nejistoty nemohou hrát významnou roli vedle silných také slabé vazby a především vazby vedoucí k výše postaveným lidem. Právě k tomuto problému jinou cestou dospívá skupina badatelů, mezi nimiž prominentní postavení zaujal americký sociolog čínského původu Nan Lin. Tito badatelé při studiu mezi osobních kontaktů při hledání práce zohlednili faktor sociální nerovnosti. Na rozdíl od granovétrem vycházejí z toho, že společnost má pyramidální strukturu. Lin, Elsen, Wong, 1981 Ti, kdo stojí blíže k vrcholu pyramidy, mají větší podíl na moci, majetku a prestiži než ti, kdo jsou umístěni níže? Postavení v sociální hierarchii nevypovídá pouze o velikosti osobních zdrojů moci, majetku a prestiže, jimiž disponuje každý sám za sebe, ale také o možnostech využít ke svému prospěchu tzv. sociálních zdrojů. Jedná se o příležitosti umožněné díky moci, majetku a prestiži těch, s nimi je člověk prostřednictvím svých sítí buď bezprostředně, nebo zprostředkovaně v kontaktu. Některé kontakty přitom zprostředkovávají skutečně jen informaci o pracovním místě, jiné mohou intervenovat při rozhodování o jeho obsazení. Slabé vazby, konstatuje Nanlin a jeho kolegové, jsou při schánění práce výhodné jedině tehdy, vedou směrem k výše postaveným osobám. Hodnota slabých vazeb závisí na tom, jak je člověk hledající práci umístěn v sociální hierarchii. Pokud je jeho pozice relativně nízká, pak jedině slabé vazby mu mohou zprostředkovat přístup k výše postaveným osobám a tedy k lepší práci. Silné vazby takovému člověku dokáží z pravidla získat jen méně hodnotnou práci. Když je však jeho pozice v hierarchii naopak vysoká, nemají slabé vazby o mnoho vyšší význam než vazby silné. Čím blíže k vrcholu sociální hierarchie člověk stojí, tím je větší pravděpodobnost, že silné vazby zprostředkují práci stejnou nebo dokonce lepší než vazby slabé. Na vrcholku sociální hierarchie pak už jsou silné vazby pro nalezení nejlepších příležitostí zcela rozhodující, neboť slabé vazby vedou z jen k lidem méně významným. Zohlednění dimenze sociální nerovnosti z hlediska budování sítí nás vede ke zcela jinému obrazu společnosti, než který nabízí Mark Granowet. Ten uvažuje pouze intenzitu vazeb, a jeho jednorozměrný pohled nepřihlíží k tomu, že vazby mohou spojovat osoby různého vlivu, tedy lidi různě postavené ve vertikální dimenzi. Uniká mu tedy například možnost, že nižší informační potenciál silných sítí může být kompenzován přítomnosti vlivných lidí v nich. Právě tak nebere ohled na to, že teoreticky větší informační potenciál sítí slabých může být výrazně znehodnocen, pokud se jejich účastníci pohybují v nižších patech společenské hierarchie. Granovéter prostě přehlédl, že slabé vazby jsou silné jen tehdy, spojují-li nás s někým, kdo stojí výše než my a kdo je ochoten použít svého vlivu v náš prospěch. Kombinaci obou kritérií získáváme mnohem pestřejší obraz společnosti. Na jednom jejím pólu stojí vlivní lidé propojení silnými vazbami, na pólu opačném málo vlivní lidé propojení silnými vazbami. Výnosnost slabých vazeb pak silné variuje podle toho, zda propojují níže postavené osoby nebo osoby výše postavené. Získáváme tak následující možné kombinace. Za A. Vlivní lidé v sítích se silnými vazbami. Za B. Vlivní lidé v sítích se slabými vazbami. Za C. Málo vlivní v sítích se slabými vazbami. Za D. Málo vlivní v sítích se silnými vazbami. Uvedené konstelace bychom postupně mohli zjednodušeně charakterizovat jako situace A, nahrávající nepotismu, B, umožňující protekci, C, vyjadřující kolegialitu a D, prezentující bezmocnou podporu. Marku Granovetrovi, který nepočítá s dimenzí vlivu, spadá do kategorie silných sítí jak nepotismus, tak bezmocná podpora, zatímco v kategorii slabých sítí se mu sešla protekce s kolegialitou. Vertikální rozměr vypadává z jeho úvah patrně proto, že přiznání mocenské nerovnosti jednotlivých aktérů by poněkud komplikovalo obraz otevřené společnosti, který Granovéter na pozadí rozlišení silných a slabých vazeb od počátku sleduje a vyzvedává. Krkolomná vysvětlení podává třeba v případech, kdy studie zjišťují, že pracovní místa zajištěná skrze slabé vazby přinášejí vyšší příjem pouze výše postaveným osobám, zatímco stejně husté sítě, disponující dokonce i slabými vazbami, v chudém prostředí příliš nezvýhodňují a vedou jen k hůře placeným místům. Granoéter to vysvětluje tím, že v chudém prostředí slabá vazba z pravidla znamená pouze volnou známost s přítelem dobrého přítele. Nefunguje tedy jako most k novým informacím. Pouze v lépe situovaném prostředí zprostředkují slabé vazby kontakty do odlišného prostředí a díky tomu působí jako most, tedy přinášejí nové informace. Ganwater 1995 strany 209 a 229. V jeho vysvětlení marně hledáme zmínku o tom, že přítel dobrého známého v chudším prostředí bude patrně také chudý a bez vlivu, zatímco lépe situovaní mají větší šanci získat kontakty na vlivné přímluvce. Jeho koncepce sugeruje, že slabé sítě se rozvíjejí v prostředí rovnosti a slouží výhradně šíření informací, jež rozšiřují prostor pro svobodnou volbu každého ze zúčastněných. Naopak silné sítě podle něj sice mohou dávat účastníkům větší pocit bezpečí, fakticky je však výrazně znevýhodňují, protože uzavíjejí do světa malých šancí. Úvahy o fungování silných sítí kontaktů a známostí ve světě velkých šancí blízko vrcholu sociální pyramidy u něho nikde nenalezneme. Právě tak bychom u něj marně hledali rozbor slabých vazeb zajišťujících protekci. 5.3. Jak si lidé u nás hledají práci? Jak při svém prvém vstupu na tech práce, tak také později při hledání nových pracovních příležitostí používají lidé různé strategie. Liší se především v tom, zda se spoléhají na formální způsoby hledání práce, nebo se snaží využít svých osobních kontaktů, které je spojují s jejich příbuznými a známými. Podle Marka Granoveta se použitá strategie liší podle sociální příslušnosti toho, kdo práci hledá. Zatímco lidé méně vzdělaní využívají osobních kontaktů spíše v mladším věku a dále je nijak výrazně nerozšiřují, vysokoškoláci využívají sítí známostí teprve později, tedy až poté, co proniknou do profesních a odborných kruhů. Granovetr, 1995, strana 19. V souladu s tímto předpokladem jsme tedy očekávali, že sítě neformálních vazeb a kontaktů budou také u nás postupem času rozrůstat, především v případě vysokoškoláků. Lidé s nižším vzděláním se trvají u omezeného počtu kontaktů, které navázeli již dříve a budou tedy v poměru k vysokoškolákům využívat sítí stále méně. Zjišťovali jsme proto na našem souboru nejprve to, jakými způsoby si u nás lidé práci hledají, a pak také to, díky komu či čemu ji nakonec skutečně najdou. Abychom vývoj jejich strategií mohli postihnout v čase, zjišťovali jsme, jakým způsobem si hledali svoji první práci a jak postupovali při hledání své práce současné. Nejprve jsme zkoumali, Jaký podíl lidí si práci hledal skrze osobní kontakty všech druhů a jaký podíl pomocí neosobních formálních kanálů? Mezi neformální kontakty jsme zahrnuli členy úzké rodiny a příbuzné, spolužáky ze všech typů škol, kolegy z práce, známé ze společných zájmových aktivit, ostatní přátelé a další známé. Za formální způsoby hledání práce jsme považovali úřad práce, nalezení a podání inzerátů v novinách a na internetu, personální agentury a místa zajištěná školou, kde dotyčný studoval. Jak sítě osobních kontaktů, tak také formální způsoby hledání představují celý vějíř možností. Zde je patrné, že při hledání v sítích se lidé chovají aktivněji, než když se orientují na formální způsoby hledání práce. I když se v rámci sítí většinou spoléhají jen na jednu cestu, poměrně často jich zkoušejí dvě a více. Ojediněle se najdou i takoví, kteří se snaží využít až pěti či šesti různých druhů kontaktů a známostí. Nejvíce sítí rozhodí při hledání práce středoškoláci. Ti, kteří hledají práci formální cestou, si vyberou z pravidla jen jednu z nich. Málo je těch, kteří zkoušejí dva či více způsobů. Ukázalo se, že při hledání své první práce se nejvíce spoléhali na sítě svých neformálních kontaktů středoškoláci, za nimi následovali lidé s nejnižším vzděláním. Vysokoškoláci se pokoušeli využít neformálních osobních kontaktů nejméně ze všech. Všechny tři kategorie však už při prvém vstupu na trh práce spoléhaly na sítě svých kontaktů více než na formální cesty hledání práce. Při hledání současného zaměstnání se nepoměr mezi spoléháním na sítě a orientací na formální kanály ještě více vyostřil ve prospěch sítí. Lidé s nejnižším vzděláním již spoléhají na sítě nejvíce, těsně následování lidmi s maturitou. Vysokoškoláci hledali i svoji současnou práci za pomocí sítí ze všech nejméně. Situace je tedy přesně opačná, než jak předpokládá Mark Granovetter. Zatímco lidé s nejnižším vzděláním i lidé s maturitou se u nás v průběhu svého života při hledání práce stále více orientují na sítě svých kontaktů a známostí, vysokoškoláci při hledání práce nijak zvlášť své sítě neaktivují. Muži a ženy používají při hledání práce sítí ve srovnatelné míře. Rozdíly nejsou nijak výrazné. S jedinou výjimkou. Vysokoškolsky vzdělané ženy využily pro nalezení svého současného zaměstnání neformálních sítí ze všech respondentů zdaleka nejméně. Právě oni to jsou, kdo spolu s mladými vysokoškoláky srážejí skóre využívání sítí pro soubor vysokoškoláků jako celek. Není důvod domnívat se, že právě vysokoškolsky vzdělané ženy Mají ze všech nejméně možností využívat při hledání zaměstnání pomoci svých příbuzných a známých. Pravděpodobnější je, že se na tuto pomoc z nějakého důvodu obracet nemusí. Možná proto, že jsou zajištěny jinak. Domácnost vysokoškoláků jako jediná ze všech kategorií nepotřebuje k dosažení alespoň průměrné životní úrovně nutně srovnatelné platy obou partnerů. Různé vzdělanostní kategorie jsou ovšem při využívání svých kontaktů různě úspěšné. Své první místo nalezli nejčastěji pomocí sítí středoškoláci, tedy ti, kdo právě na sítě nejvíce spoléhali. Uchazeči s nejnižším vzděláním byli nejméně úspěšní, vysokoškoláci je při hledání své první práce v efektivitě využití svých sítí předehnali. Přesto se lidé s nejnižším vzděláním s postupem času snaží najít práci pomocí sítí nejčastěji ze všech. A daří se jim to stále více. Takže v míře úspěšnosti svých kontaktů téměř dohánějí středoškoláky. Vysokoškoláci si své sítě nezmobilizovali v takové míře jako ostatní, a i své současné pracovní místo si jich s jejich pomocí nachází ze všech nejméně. Druhý poměr využívání osobních sítí a formálních způsobů přehledání práce vypovídá ovšem málo o konkrétních cestách, které k práci většinou dovedou. U lidí s nejnižším vzděláním platí, že když si hledali své první zaměstnání ti starší mezi nimi, dnes mají na 630 let, nejčastěji jim našla práci jejich škola či učiliště. Příslušníci mladších věkových kategorií tuto výhodu při nástupu na trh práce ji zdaleka v takové míře neměli. Nahradili ji právě větší orientací na své osobní kontakty a známosti. Z formálních způsobů se spoléhají nejvíce na úřad práce. Pomoc skrze jiné formální kanály, inzeráty v novinách, internet, personální agentury využívají jen ojediněle. Ani mladším středoškolákům už nepomáhala při prvém vstupu na tech práce škola tak často jako dříve jejich kolegům. O to více se spoléhají opět na sítě, a to v největší míře ze všech vzdělanostních kategorií. Kromě toho se snaží najít svoji první práci pomocí četby inzerátů v novinách a více než lidé bez maturity se spoléhají na internet. Jak inzeráty v novinách, tak internet jim pomáhají najít práci častěji než úřad práce. Při hledání svého současného zaměstnání používají středoškoláci dvě různé strategie, a to podle svého věku. Starší lidé s maturitou se podobně jako lidé s nejnižším vzděláním spoléhají na sítě svých zámostí. U mladších středoškoláků tak velký nárůst významu osobních sítí nepozorujeme. Výrazně více než starší využívají internet a poměrně často též inzerátů v novinách. V případě vysokoškoláků je pokles vlivu školy na znalezení prvního zaměstnání rovněž citelný a srovnatelný se středoškoláky. Mladí vysokoškoláci však nenacházeli svoji první práci pomocí sítí o nic častěji než vysokoškoláci starší. Zároveň se právě tak málo jako středoškoláci spoléhali při hledání svého prvního zaměstnání na úřady práce. Srovnatelně s nimi nalézali práci díky inzerátům v novinách. Mladí vysokoškoláci poměrně často využívají při hledání svého zaměstnání internet a také pomoc personálních agentur. Na obojí se spoléhají častěji než na úřad práce. Jejich starší kolegové spoléhají spíše na neformální sítě, i když stále v nižší míře než ostatní vzdělanostní kategorie. Zjištěné trendy před nás staví podstatnou otázku. Využívají lidé s nižším vzděláním a lidé starší sítí více než ti ostatní proto, že ji mají lépe vybudovány, nebo proto, že se cítí být ve většině nejistotě a jiné cesty hledání zaměstnání jsou pro ně hůře dosažitelné. Tuto záhadu můžeme vyjádřit i jinak. Využívají vysokoškoláci, a hlavně mladší vysokoškoláci, svých konexí a známostí nejméně ze všech proto, že jejich dispozici nemají, nebo proto, že je prostě nepotřebují. V každém případě zjišťujeme, že v našich podmínkách rozhodně neplatí Genovetrová téze, podle níž vysokoškoláci využívají s postupem času, po který se pohybují na trhu práce neformálních sítí nejvíce ze všech kategorií, zatímco lidé s nižším vzděláním zůstávají po celý život omezeni na malý rozsah kontaktů, s nimiž do pracovního života startovali. U nás naopak právě vysokoškoláci nejméně ze všech aktivují při hledání práce v průběhu života své sítě. Naproti tomu lidé se základním vzděláním své sítě rozšiřují ze všech nejenergičněji. I když jsou na počátku své pracovní dráhy ve využívání kontaktů a známostí nejméně úspěšní ze všech, v jejím průběhu téměř dohánějí lidi s maturitou a daleko za sebou nechávají vysokoškoláky. Jak to vypadá s další granovetrovou tezí, podle níž lidé s nižším vzděláním a s horší sociální pozicí využívají především sítě silných vazeb? Zatímco vysokoškoláci a lidé lépe postavení na trhu práce dávají přednost vazbám slabým. Výzkumy zjišťují, že u málo kvalifikovaných hrají velkou roli silné vazby. Stráta těchto silných vazeb je zbavuje prakticky všech možností nalézt zaměstnání neformální cestou. Degene, Force 2004, strana 131 Nejen Mark Granovetter, ale i další badatelé mají tendenci stotožňovat silné vazby se vztahy uvnitř rodiny, zatímco vazby slabé jim z velké části splývají se vztahy, které jsou navazovány v rámci profesních skupin. Přechod od silných ke slabým vazbám pak koreluje s nástupem kvalifikace a vzdělání. Podobné typologie narážejí na řadu problémů. Kritérium četnosti kontaktů může být i při rozlišení silných a slabých vazeb právě tak ošidné jako předpoklad. Že můžeme jasně vymezit míru intimity charakteristickou pro oba typy vazeb. Proto jsme na tyto snahy o zobecnění rezignovali a pracujeme s konkrétními formami osobních kontaktů. Tak, jak je uváděli samotní respondenti: užší rodina, příbuzní, kolegové z práce, přátelé ze zajímavých aktivit a ostatní přátelé, spolužáci a vzdálenější známí. Při prvém vstupu na tech práce se lidé různých vzdělanostních kategorií u nás skutečně chovají podobně, jak to líčí Mark Granovetter. Lidé s nejnižším vzděláním, ale také ti s maturitou, se obraceli o pomoc nejčastěji na členy uší rodiny. Naproti tomu vysokoškoláci nejčastěji oslovovali širší okruh svých známých. To všechno však platí pouze pro první vstup na trh práce. Při hledání současné práce výběr strategií už zcela jiný. Všechny vzdělanostní kategorie bez rozdílu se nyní obracejí nejčastěji na širší okruh známých. Na druhém místě je pomoc očekávána od přátel, jejíž význam s časem prudce narostl. Teprve na třetím místě figuruje rodina. Jejíž význam naopak u všech kategorií oproti dobám prvého hledání práce výrazně poklesl. Nejde však tolik o to, na koho se lidé obracejí, jako spíše o to, kdo jim skutečně může práci najít. V případě lidí s nejnižším vzděláním se jako nejplatnější při hledání práce skutečně ukázali členové uší rodiny. Totež ovšem platí, byť v poněkud nižší míře i pro středoškoláky a vysokoškoláky. Při nalezení současné práce však význam nejúžší rodiny u všech kategorií klesá a nejstrmněji právě u lidí s nejnižším vzděláním. Lidé s nejnižším vzděláním si našli současnou práci nejčastěji s pomocí svých dobrých přátel. Blízcí přátelé ovšem nejvíce pomohli při hledání současné práce také vysokoškolákům a u maturantům hrají téměř tak velkou roli jako úzká rodina. Nejzajímavější je situace v případě širšího okruhu známých. Známí pomáhají velice selektivně. Nejčastěji pomohou sehnat práci vysokoškolákům, tedy těm, kteří vůči nim směřují očekávání ze všech nejméně. Nejméně často pomáhají práci sehnat lidem s nejnižším vzděláním, tedy těm, kdo si od nich slibují nejvíce. Tento poznatek by se zdál nasvědčovat zjištění Marka Granoueta, podle něhož lidé s vyšším vzděláním využívají kontaktu se vzdálenými známými, tzv. slabých vazeb nejvíce ze všech, a budují si tyto sítě v průběhu své profesní kariéry. My jsme však nezjistili, že by si tyto své sítě v průběhu profesní kariéry rozšiřovaly více než jiní. Ve skutečnosti využívají všechny vzdělanostní kategorie svých vazeb na širší okruh známých od prvního vstupu na trh práce ve stále stejném rozsahu. Jediným typem sítě, který si všechny kategorie výrazně rozšiřují, jsou blízcí přátelé, tedy v granovetrově slovníku silné vazby. Vliv ostatních typů sítí na nalezení práce u všech kategorií bez rozdílu buď v průběhu profesní kariéry slávne, tedy úzká rodina a příbuzní, anebo se nijak nemění, jako je tomu právě v případě širšího okruhu známých. V našich podmínkách se tedy nepotvrzuje, že by nižší vrstvy zůstávaly omezeny na jádro svých vazeb zatímco vrstvy kvalifikovaných a vzdělanějších si budovaly v průběhu své kariéry sítě volnějších kontaktů a právě díky jim zvyšovaly svoje šance na trhu práce. Je tomu spíše tak, že všechny tři vzdělanostní kategorie postupně opouštějí silné vazby v podobě úzké rodiny ve prospěch silných vazeb v podobě úzkého okruhu dobrých přátel. Zároveň všichni žijí v představě, že jim pomohou především vzdálenější známí. Ti sice pomáhají vysokoškolákům víc než ostatním, míra jejich pomoci však v průběhu profesní kariéry nijak neroste. A to dokonce ani v případě vysokoškoláků. Do celého problému tvorby sítí a jejich využívání ovšem vstupuje aspekt, o kterém se Mark Granueter ani jeho pokračovatele nezmiňují. Jde o to, že využívání sítí při hledání práce není závislé jen na sociálních charakteristikách těch, kdo práci hledají, ale také na charakteru prostoru, ve kterém je práce hledána. Tuto skutečnost jsme si ověřili v rámci skupinových rozhovorů, které byly prováděny v Praze, v Jihlavě a v Ostravě. V zásadě se ukázalo, že k tomu, aby sítě dobře fungovaly, je zapotřebí jistá anonymita prostředí. V menších městech mají lidé určité skrupule při využívání kontaktů na příbuzné a známé, protože prostředí je zde mnohem průhlednější. Ve velkém městě tyto skrupule odpadají, sítí zde však není tolik zapotřebí, protože pracovních příležitostí je nepoměrně více. Výsledkem je poměrně paradoxní situace. Ve velkém městě sice lidé disponují rozsáhlejšími sítěmi, nepotřebují je však tolik aktivovat, protože práci si mohou sehnat i jinak. Naopak v malém městě kde by jim při menší nabídce práce sítě pomohly, je nemají natolik rozvinuté a cítí větší ostych, mají-li jich využít.